Dobrý, tak čau lidi, tady je Michal, vítám vás u 45. dílu mojí nekonečné série a předem jsem chtěl říct, že jsem hrál poměrně dost za kamerou a jak vidíte, tak tamhle přibyl nový přístřešek, je tam tamhle nedrovat farma a ještě, ale to moc není moc vidět, jsem tam přidělal, no to můžu jít ukázat, asi už vidíte, to tam je. Přidělal jsem tam cestu ještě k tomu, no a taky jsem byl branchminovat. Mám tam vykopanou další chodbu, vede tamhle tím směrem zase dozadu a má to asi 600 bloků dlouhý, takže jsem byl ještě dělal, víte, že mám trošku rozdělaný krumpáč už, no a mám 34. level, ale to z toho branch mineu, u Enderman farmy jsem teďka vůbec nebyl. A teďka začala taková pěkná hudba. Tak dneska máme 28. října, 1 hodinu odpoledne, takže to můžete srovnat, někdy tady to video vyjde. No i kam, Enderman farmy jsem vůbec nebyl, krátce tady vezmu nový stack pera. Jsme vlastně na té knížce, efficiency vlastně. Jo, že tu máme tak. Tady jsem prostě ještě takovou udělal cestu a takhle to tady vypadá. A tady vede cesta, akorát je to tady trošku nebo trošku víc zatáček, ale to nevadí. A to může jít i sklidit takhle na kameru, jak to je dobrý. Teďka nevím, jak to dopadne. A já ještě to sklidím. Aha. Jo, dobrý. A je asi nějaký buk, jo, dobrý. Už to jede. Kde už teoreticky neteče. Jel 2.30? Jo, tady je ještě něco. No, to je lepší. A jo, ona už jak dávno neteče. Říkám, ta jedna osmička teda takhle malinko buguje, to jsem udělal možná ještě downgrade chvilku na 1.7, dokud ty bugy nebyl opravený. Škoda, no. To jsem to takhle zadělal ještě, že tam byl vidět potom ten redstone zvenku, takže jsem to tady malinko zadělal, aby to nebylo vidět tolik. A to asi už celý nenaplníme ještě, co? No i když tam ještě něco je, to vždycky bychom to mohli naplnit. A když tak to bude jenom, a já to naplním v pohodě. No i vrně už i vyrost, to roste rychle. Vlastně to vyrostlo jenom za to, co jsem tady udělal, tenhle ten přístřežek a tady tu cestu, tak jenom za tu domu to stihlo vyrůst. Když jsem tady zírko zmenšil malinko. Pardon. Jsem teďka od neděle trošku nachcípanej. No nic, no, ale prostě... Klidníme tady ten nedrvar. Vidíme do čestky. A skočili jsme mrknout na úkolníček, co bychom v tomhle tom díle mohli udělat. Já jenom vyhnul jsem ještě houpání ruky. Když jsem byl na Altoru a Kevasu, jsem pomáhal stavět nový obchodní centrum, tak jsem vyhnul houpání ruky a myslím, že to vypadá i líp. Takhle. Že... Tak. Já jsem si vlastně chtěl mrknout ty úkoly, co jsem dneska mohl dělat. No, to byl tam pěkný hod na balkon. No já jsem netrfil na balkon. Výborně, to tak tady máme. Já jsem se ještě nepustil stopky, čas ještě rychlosti pustil stopky jenom. Já se dám telefon, panem Dobrý. Tak stovky běží, máme nahráno cirka kolem 5 minut, takže... To je dobrý. Takže co jsme mohli dneska udělat? Už místnost, ještě nějaký velký projekty. Dneska jsem chtěl udělat nějaký takový doplňovací. Čili stále takový rychlejší. Koně bychom mohli chytit? Jak to praská divně. To dřív nebylo, ne? Koně bychom dneska mohli chytit? Přístřešek pro bench bychom mohli udělat. Bude to celkem sranda. A jo, to uděláme. Uděláme tady ty dva zatím a uvidíme, jak to bude vypadat ještě s časem, kde to je koně. Stále se nechám třeba na nějaký nejdíl. Že to tam je furt dost. Pak třeba tý farma, Iron Core farma, Gold farma, to jsou všechno projekty třeba na 3-4 díly. Čili co je to bylo? Chycení koně, to vlastně můžu jít udělat hned. A potřebuji plotek, kam ho přivážu a potřebuju.
Jaký to je špagát, už já se nepamatuju, jak přesně se on vyrábí. Já 60 FPS. Dobře. Kurina, to, že mám na frapsu nastavených 30. Tak si myslím, že 60 FPS, jako já se vidím, že to je pohoda, asi říkali, ta hra jde nějak pěkně, počka jsem to chtěl. Jo, uklidit cedulky. Do výrobku. A... dropy mám. A teďka jak on se to dělá, kurňa, já mám pocit, že se to dělá ještě ze stringu, ne? Já se to vůbec, já teďka vůbec nevím. Takhle a... tak. Tak. A jak se to dělá? To má vůbec nevím teďka. Ne. Já vím, že se to dělá ze sledbou, to vím. Si pamatuju, ale... jak dál to vůbec netuším. No nic, já se zkusím vrknout na Wiki, tak jo, tak já jsem za chvilku tady. Jsem zpátky a v podstatě jsem tam měl dobře, akorát mám ještě jedna věc chyběla, on se to dělá. Tak já to udělám přesně, jak je ten obrázek na Wikině. Tak a tak. Jasně. Já jsem tady neviděl tady ten strojník, jak jsem to měl dobře. Jo, máme to. Já doufám, že dva budou stačit, jakoby. To je jedno. A měl bych taky udělat side farmu, kurňa, to si já možná ještě předělám cedulku. Když já to zase zapomenu, že musím udělat slime farmu. Já to teďka udělám ještě. Ještě rychlosti se vám naportuju a udělám si to. Jaj, prší zase. Všichni mám vypnutý to počasí. Krklbarka na autoru stalo, že se že tam začalo pršet, tak jsem se vypnul počasí, jsem natáčel. Počkej, někam to přiděláme třeba sem, takže. Stavit. Slime. Farmu. Dobrý. A já jdu na toho koně. Byli by si někde tamhle směrem jakoby k Tajze. Tady se určitě budeme mrknout. Zapičky. Ovečky. Tady jsou salámy. Kde je šemík? Nic, škoda. Kravičky. Ty v zásadě to se spawnujou i normálně takhle na trávě. Hele, tamhle je nějaký kůň. Zas nic. Tak pojď, ty budeš můj. Okej, černý. Víš, že mě bukneš do stromu. Choď k tomu stromu. To mám myslel, že už bude můj po takový době. No oce, nespouzej, já tě získám. Ani se nespouzej, ty budeš můj. No, výborně, máme koně. Tu jak se ovládá. Čipkama nefunguje. Véčko nefunguje. Co na to mám vlastně tady to. No co to nepřetrhne? Jak to má dosah? A on se bortuje za mnou, že to je dobrý. Je, já vím co nemám ještě. Já nemám potek, aby se ho k němu přivázal. Já jsem si mohl vzít, jsem byl ve skladu. To je jedno. A on na něj armor? A myslím, že mám dokonce na něj i armor. To by bylo pohoda, kdyby se na něj měl armor. A že jasně, či já mě ještě... ty doufám, že mi to ten špagát vrátí, až na něj kliknu znova. A tady s tím totiž nemám žádný zkušenosti. Já jsem pustil stopky, jsem byl na internetu, jak jsem je vypnul. Jsem se koukal na tu Wikinu, ale... tak jsem zapomněl napnout. A než to jak prší. A mi to malinko laguje. 27, 30, 35, 30, 30, no, co to laguje? Pojď sem. Vezlo. Pojď, zatím tě nechám tady. Nikam nepůjdeš, jasný? Já si skočím dolů pro plot. Jo, myslel, že mu nějak spadla hlava a on... výborně, vrátilo mi to, takže to je dobrý. A já si to ještě nechám. Vezmu tady armor, vezmu plot a výborně 60 FPS, tak jak jsem kresnul dolů, kde už neprší. Čili to mělo být teoreticky myslím v nedru? Ne. Tu? Ne. Tak, v blbostech? Ne. Nemám ten armor, ale získal jsem ho, jsem proskoumal a pevnost takovým, že jsem ho získal. Nic. Nic. Nic.
Až já to zatím vezmu tempo, tak mě neuteče. Jeden by měl stačit. Já ti vezmu pohled, pak se můžu podívat, kde mám ten armor. Ty co? Mám ho za pár slunce, protože to je tak, prostě to tak se tělo, ta obloha. Šup. Šup a zůstaň. Nespouzej se, budeš můj, tady budeš. Já to jsem možná nevybral moc dobrý místo, tak tady na ty stáje, to se moc nevejde, má takový velký pán, co jak je udělat. Já se tím nechám. Teď jdu hledat ten armor. To vlastně není nic. To mi ho těžení, protože to jsem dal všechno vypalovat. Stumrik. No, jedno. Stumrik nic. Dřevěný výrobky nic. A že se musím někam dávat. Ty vole, já jsem půjď. Nic. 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 Nic, přitom bych čekal, že jsem mu dal sem. Nic. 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 Kurva, bral jsem si ho, já vím, že jsem tam jednou našel, když jsem prohledával tu pevnost. Ale nevím, jestli jsem si vůbec bral. Nic. Nic. No, jestli já jsem ho tenkrát nebral. No nic lidi, já teda zkusím najít do pekla a tam se po něm zkusím podívat v té pevnosti. Tak jo, tak za chvilku jsem tu. Tak jo, dobrý, jsem zpátky a já jsem ho tam fakt v té pevnosti nechal, ale byl tam dokonce diamantový. Že a já teďka nevím, jak se to dělá, nejdřív ani musím nasednout, co? A jasně. No ne, spouzej se. Ještě sedlo jsem si tam vlastně možná mohl vzít. Nebo nemám ho tady sedlo. Vím, že jedno sedlo bylo u zombie spawneru v prvním díle, že jsme našli. To si pamatuju ještě. Je tam jedno sedlo bylo. Ajka, to bude v blbostech určitě. Ty vám neříkejte, že jsem... Jo, tady je to sedlo a věděl, že jsem ho tenkrát vzal. Já se ho pamatuju. No, myslím, že těch možností, kde to sedlo najít, ani není. A vykrachtit co, jestli ještě nedá sedlo. Nebo dá se vykrachtit sedlo? To neskoušel nikdy, říkám jako jo. Já jsem koně zatím nikdy nepotřeboval, že... A zůstaň. Já se jdu vyspát, přestane pršet. Pojď nahoru, trefím se tam. Netrefím se tam. Ještě, že mám Feather Fallinka, nedává mi to. Ty vole, já se fakt netrefím. Ty vole, no to sedu, na to na nervy. Psi, jste furt psi? No, a už nebugujete, už vás nejsou voci, už jste psi, výborně. Co tam děláte, netopejr? Je tam vítá netopejr. Kde se tam vzal? Nebudu rekrešit. A v celé stromě to jsem taky nějak spawnoval, nebo já nevím. A to teďka rešit nebudu. Že... Koně máme. Co bylo to druhý? Kudy já jsem to měl nechat, co bylo to druhý? Hej, Ricky, tady se musím mrknout na video, co bylo druhý úkol. Je rozhodně čas ukončit, to není, máme nahráno nějak kolem 4 hodiny, takže čas ukončit toho fakt není. Kurňa, co byl ten druhý úkol? Stáje ne, a to si chci nechat celý stavitelský díl zase. To ne, stáje. Jo. Jasně, jsem si vzpomněl, teďka jsem tady kouknul tím směrem přístřešek pro branch. Ale to tady je malinko problém, že ta fontána tady... No a to nebude nic velký, já se tady připravím. Jako to je rychlý. Zaděláme. Počkej, proč jsem to tady tak vykopal ten čtverec, může to mi to někdo říct? No tak tady za ovce, blá. Si říkal, že mě to tady furt mečí. Tady připravíme malinko.
Kde je ten bůh? Takže myslel, že jsem zničil tu velkou kytku. Asi se tady to by teoreticky mohlo i stačit. Čiže já si skočím pro dřevo zase. Zase to bude stejný design jako tady to všechno. Nevidím důvod to měnit. A uděláme ještě přístřešek, tady to uchodím někam, sice nevím kam, to asi půjde do blbostí. Jak jsem si tenkrát myslel, že mám ohromný sklad, tak začínám pomalečko jistě plnit. Hlínu uklidit, trávu uklidit, semínka uklidíme. Semínka jsou nahoře. A co jsem chtěl, je to dřevo. Bříza, měl bych něco stavit z břízy, břízy mám hodně a smrkovýho už mám zase málo. Vezmu takhle dva staky, snad to bude stačit. A tu uděláme břízový okraje a ty smrkový zbytek. Smrkový zbytek. To je jedna, dva, tři, čtyři, ne? Už to máme klobo čtyře. To je to, co mi tak začalo editovat, tak tady furt mečí. Jedna, dva, tři, čtyři. A jak teďka? Tak? Co tady se dalo chodit? To ta fontána tady je docela velká. Já uvažuji, jestli tady těch slebů se nezbavím, anebo je to jenom na pršu projty. Je tady, potom budu chtít ještě navíc takhle cestu tam, někdy, že udělám zase rozcestí. Asi naproti tamhle tomu, že tam udělám křižovatku a takhle povedu ještě sem cestu. Že tady jsem musel udělat malinko menší tady to. Ne, takhle jedna, dva, tři, čtyři. Je tady pak ještě ta špíra, nevím tam ze kdy, ani proč. Jo. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak to jdeme vyspojovat s vrkovým dřevem. Tak jo. Kolik to tady je mezera? Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Výborně, akorát to vyšlo, či... Tak. A tak, a tady budou dveře. Tady uděláme jenom jednoduchý dveře, protože tady není potřeba dělat dvojitý. Jdu šáhnu tam? Ne. Ejka, dveře jsou vysoký dva, čili tady to teďka spojíme a tady to vypodložíme dřevem. Zas uděláme střížku a máme to v pohodě. Osvětlení už tady máme, proč to dělám pět? No, osvětlení tady už máme vevnitř, takže to bude v pohodě, akorát ty torčky malinko přemístím. Tak jo. Tady to děláme už. Vlastně to dřevo podle mě nevyjde pak na tu střechu. Děláme střechu nějak. Za tušně to dřevo vyjde, že nebudu muset znovu do skladu. No ten skůň skáče, kurňa, buď spokojený, kurňa. Možná v příštím díle už ti uděláme stáje. No když těch stavitelských dílů teďka už bylo docela dost. Vlastně... Netherward farma. Bambusárna. Co jsme tady ještě postavili teďka? Fontánu jsme si stavili teďka, nebo... Nevím, jestli jsme nestavili už v minulým stavitelským období. Tak ty stavitelské dílů fakt bylo docela dost. No to uvidím ještě, to se tak musí mrknout, kolik dílů jsme už stavili a podle toho se rozhodnu, jestli budeme stavit ještě v příštím díle nebo už ne. A podle mě v příštím díle se zase půjde někam těžit. Buď to branch, nebo si zkusím za kamerou najít nějakou kejvku zase. Urbaná hra je. Čekám tam tady. To dřevo tam být nemusí, tady to. To je tady úplně zbytečně. Kdo by jsem to udělal? Zničit? To dá sem a výborně vystačilo nám dřevo. Ještě si zkusím, ještě si tady... Mám tady někde krafťák? Tady myslím někde krafťák. Z minula, když jsem stavěl tady Netherward farmu. Jo. Já si potřebuju normální dřevo, protože... Nebo jedna osmičky jsou uší barevné dveře, takže já potřebuji normální dřevo, jestli chci normální dveře. Myslím, že mám ještě nějaký vtruh, ale nechci se mi tam chodit, jak jsem skácel další strom.
No, tady toho normálního dřeva moc nemám. A chci splnit předsevzetí, že tady ten lesek jsem na začátku hnedka série říkal, že tady ten lesek vykácím. A nebudu ho obnovovat, takže... To chci splnit co nejrychleji, což... Ale oni se dělají dveře po třech, vždycky to bylo jenom po jednom, ne? OK. Takhle malinko pozdějíme. Ty torčky, jo, už vím, proč jsem tady možná udělal tady ten okruh okolo, že mě tenkrát nevyšly žebříky, tak až jsem se nějak rychle dostal nahoru, tak jsem to tady vlastně okolo toho odkopal. Jasně, už se na to vzpomínám. A já malinko pozdějíme ty torčky. Se mi tady nelíbí na zemi. No tady takhle. Či děláme jednu sem, to bylo tmavý, tu. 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 Tak na to pot ještě můžeme dát. A nebo na tě ve stejný vejšce. S ostatníma taky dáme sem. Takhle se mrtví. A jdeme. Zřadím ty dveře neotevřené a stejně. Jo, tady to jsem říkal, že nám pryč, co? Mě tady potom budu chtít. Jo, nádherně, že to tady vychází ohledně tohle. Třeba mi tady to vlastně bylo uprostřed, že tady takhle potom. Počkejte, si tady můžu naznačit. Tady ty dva odkopu. Tyhle ty dva se odkopu a tady pak pojede křižovatka. Tady ještě můžu naznačit ještě jaké dřevem. Nevíte, co nebudu stavět na kameře, už si tady chci naznačit. To už zase udělal za kameru. Hop. Opa, takhle to tady povede. Dobrý. Já jsem z toho chtěl jít vlastně uklidit, co? A máme nahráno 15 minut, 5 minut předtím. Čili cirka těch 20 minut už zase máme. Zase jsme naplnili další díl. Tam jsem odpátky nenatáčel, mi to teďka hrozně baví natáčet. Zase, počkat, ne. Dřevěný výrobky, jo, tady jsem dveře měl. Co dá? Dřevo, takže... Smrk. Bříza. No, to je skoro vztah tohohle už. Když je to malinko přehodíme. Tak, a tady to chci už soupečku. To ještě nemám upracovaný. Říká, to takhle chci jít malinko seřazený to dřevo. Takhle. Tak. To zatím dáme stranu, co je naplete. Jungle dřevo. Nechci mi ty staky nejdřív a takhle. A takhle. Dobrý. Co ještě? Jo, hlínu. Jo, tráva. To je chvilku mi tři staky trávy. Já tu trávu na nic ani nevyužiju, snad ani nikdy. No, možná se něco najde, ale zatím ne. A nespouzej se, jsi můj? Taky tady zůstaneš. Pardon. No. Důvod, proč jsem nenatáčel. To nechci, pane, já si bych to neukecal. Já se potom aspoň do toho druhého patra. To musím se vždycky obcházet. Zůstaňte. Je furt zajímavé, protože jsem jako nad postelí. To vypadá, kdybych spal v sedě. No, hodný jste, hodný jste. Počkejte, já zase přinesu maso. Já vám přinesu maso, ale když to je... A máme další věc hotovou. Vlastně dvě věci. Chycení koně. Přístřešek pro branch. Cestu udělám za kamerou. A to se možná i kavrchnu hnedka po natáčení. Na tu cestu, že tady to dělám, abych to vlastně musel dělat tady po večerech. Kámečka, co jsem to chtěl, to maso pro psy. Jídlo dole. Co jim dáme? Jeden ani jiný maso nemám, co? Tak jo. Pojď perlu. To zase bylo teda hot. No.
Portí mě dovnitř. A pro níž tak Perel došel. Tak. Šup, nahoru. Proč nechcete stát? To je jedno. Jeden, druhý, jdu zůstaňte. No jo. No jo, já vím, že mě máte rádi. No jo, já vás taky. Já vás taky, oba dva. Tak jo. Počkat, potnu se ven. Tak jo. Tam se potnu, nečekám, co bych ještě mohl udělat. Tak já jsem věděl, co jsem se chtěl ještě vrknout vevnitř. Jestli tady ještě není nějaký krátkodobý úkol na 5 minut. 19 minut na stopkách. Tady to už je všechno docela velký. Všechno má jeden nebo dva díly dokonce. Zabránit lesničanům v dožení, to by to vždycky mohlo být snad na chvilku. To ještě můžeme jít udělat. Teď už tam je fakt hodně. Těch už tam je moc lesničánku. Na to se ještě skočíme vrknout. Taky jsem to přeskočil, ten potek. Kuňa to mě štve, to je takhle v zemi. Chtěl mi to jačit co nejrovnější. No, tak tady je. Na to podívejte, jak tady oxidujou vůd. Vůd oxiduje to, běžte. Tady já vypustím ven. Už tam seš zavřený pěkně rou. Čili tebe vypustím. Víš? No a to se neudělá moc dobře, co? Říkám, polezím spíš za ním. Já tam musím zničit ty dveře už. A tady zruším ty dveře. Že jako to fakt funguje dobře tady ta porodnice. To už je tady další. Jsou tady dva. To je uhní. Šup, boši, pojďte ven. Běžte ven, šup, ven. Já to tady musím zničit tyto sklo snad. Počkejte, mám vlastně soutaž na ty opatce, ne? Mám? Ven. Všichni ven. Ne, dovnitř, ven. Uhní ty blbec. Jo, proto jsem tě sem dal vlastně. Dva, uhněte vy blbci. To nehučte jak trla, radši běžte ven do vesnice a vám tam pak dám dveře do těch baráků. A když to neřekli. Ježišmarja. Je to tady dál malinko rozgrifovaný ta krajina, ale od toho co nevadí. Já chci nahoru. Vy taky co? Tak pojďte. Nahoru se dostanou. A já jdu dát ty dveře, mám 15 dveří, to by se mohlo vystačit. Takže máme první baráček tu. A už se rozbíhají malinko, tak je to snad dobrý. Jeden. Kráme do knihovny dveře. Máme, máme. Není tady něco vzadu nějaký barák? Není, kouká nebo je? Jsou tu vzadu baráky. Ale se to dostaví tak. To a tady to je jak parkour. Šup. To tady mám dvě knihovny. Šup. Tady je barák. Když tam nevím, jak se vám může nějaký z nich dostat, ale to je jedno. Počkejte. Šup. Ještě mě tak štve. Ještě někde. Dokvárně jsem četl na Wiki, že tam se dveře dávat nesměj. Sice jsem moc nepochopil z jakého důvodu, ale nesměj. Joj. To bylo ta epic jump. Dal jsem tady do těch knihovny, dal. Tak já nevím, proč se rozbíháte kuň nějaké dveřím. Ale je to dobrý, jsou aspoň malinko jinde. Kolik vás tu ještě? Dva vás tady ještě. Šup, ven! Ven! Šup, všichni ven! Díra se bude zasypávat, ven! Já to si mohl skočit pro tu hlínu, když to chci zasypat, co? Ale už je to dobrý, už jsou aspoň trošku po vesnici. Co třeba ty máš? Mám malou emeraldu. Tak, hop. Že do toho skladu pro hlínu, zasypu tam tu dílu už. Už tam taky byla ta porodnice už dost dlouho. Vesnici máme úspěšně rozmrženou. Já to jdu zasypat.
A to tím, že se tam ještě respawnou gole v té vesnici. Kejte. To chtěla tu hlínu. Klidím trávu. A vezmu hlínu. Můžu si ty tady tu trávu a vezmu takhle hlínu. A trávu to zase půjde, že počká, že... Dveře uklidíme. A sklo mám doma truhu. Na sklo. A vezmu si takhle hlínu. Proč já tu běhám, kudy než mám furt ty perly? Já to říkám furt, zase je to furt dělám hodně. Já jsem tady do toho baráku. Jo, jsem to vlastně dával jako první dobrý. Oši ven! Ty vole, vás tady je víc a víc. Šupen, ale nejdřív zahážu tady ty. Ty furt měli čas na unik. Šupen! Tady nemůžete bejt. Makat! Šupen! No výborně, ještě ty běž, běž, kamarádi ti jdou, tak je poslechni. Tví kamarádi mají velice dobrý názory. Kamarádi vždycky poslouchej. A pokud mají dobrý názory. Pokud je něco špatného, tak se od nich distancuj. A pokud mají dobrý názory, tak běž. A poslouchej je. Tak. Takže výborně hlída došla. Však pak můžu zaházet i tu trávu, to nevadí, můžu si tu trávu si nechat až na vrše. Výborně, díra je prázdná. Tak je to dobrý. No, že se mi to povedlo. Jsem se k tomu taky přemlouval nějaký ten díl zpátky, už tak však cirka tři díly jsem si říkal, že to někdy ve videu zruším, a stal jsem se k tomu až teprve teďka. Jsem dát torč. To možná bude i rychlejší. A to je hodně rychlejší. Výborně. Jsem pásný torč, jsem pásný torč. A mě jsem říkal, že si trávu chci dát na mrže, jo. Jsem to, že přesunu, třeba sem. A by ještě cirka mohla být, no ale je to dobrý. Teď ta díra mě tady taky už nehorázně dí už tve. Dobrý. A tady takhle schody. Výborně. Šup, to tady děláš takhle. Šup, ven. Máte po porodnici, co oši? Se nemůžete rozmnožovat. Tady to je takový divný. Co třeba ty nabízíš? Ale co to mám hodně. No ale výborně, už jsou po vesnici, už je to dobrý. Takhle. Co máš? Unbreaking, no co tam mám já? Projekt je Protection, smůla, mám lepší. No vyzveš to, vyzveš ten řezník. Za 19 mám emerald, nemám ovce. Čtyři diamanty emerald, co je cenější, asi diamanty. Mám zombie farmu, ale už ji nevyužívám. Možná čas, ale Klerik, to musí být nové. Je až od 1.8 pojmenování. Tady ten ještě villager. Pěkná hudba nám zase hraje. Ale mám zombie farmu, jak kdyby se tam mohlo jít a jenom prostě farmit masa. Hrozně to trvá, já jsem teďka zvyklý na tu farmu, na Endermany, že prostě za 3 minuty 30. Jo, no a... Nevím, ale... To si budu pamatovat, Klerik. Fialovej kabát, že má. Se to nějak najdu. Snad tě neumře. Tak uklidíme tady tu trávu, hlínu. Sedm a 20 minut na stupkách, čili jsme to krásně zakecali tou porodnici ještě. Čili já to skočím odstranit z domečku. Tu pomínku na to, hlínu. Dobrý. Semínka. Semínka nahoře. Sklouk vidíme, to je myslím v první patře hnedka, nebo v přízemí, takhle. Prostě to je nejspodnější patro. A ve noc, čili se vyspíme. Já to odstraním z toho koníčku. A půjdeme se rozloučit na rozhlednu. Dnesní díl jsme zase ta... A tak jsem se bál, že to... Použil sklo nahoře. Mám docela dost skla.
jak se přistavit domečku, trpěl nedostatky. Dneska jsem to asi říkal, museli děti, čiž počka, čili... Kde jsou vesničani? Tady zabránit vesničanům vržení. Spíme se. Se rozloučit na rozhlednu. Suma 20 minut, 29 teďka. To přecvaklo a na stopkách půl 5 minut předtím, čili to asi bude přes 30 minut, nebo nějak okolo 30 minut. Čili nejvyšší čas to ukončit. Dneska jsme vlastně stihli tři věci z úkolníčku. Chytit koně. Přístřešek pro branch mining a vesnici. Zase jsme se malinko věnovali, no zase. Věnovali jsme se malinko vesnici zase. No ne zase, kurňa. To jsme se jich zatím nevěnovali za moji sérii, tej vesnici. A ten no. Říkal jsem, že půjde rozhodnu, ale dobře, že už jsem tady, tak to uklidím tu cedulku. Ka. Opač jsme tam rychlejc. Střechu? Ty tačky na tej střese se mi moc nelíbí, protože zatím... no je toho furt dost. Možná se to nějak bugl. Jak jsem se mohl bugnout na takhle rovným sloupu, jo, mě tady někdo vysvětlil ta. Tyjo, kousíček. Ve mně by se zmáčkl shift, tak tam jsem. Tak jo. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, zase jsme to malinko postoupili. Dělali jsme tři věci. Jedna, není vůbec vidět, tady ta porodnice ve vesnici, že jsme ji zrušili, pak druhá, chycení koně, ten tam taky není moc vidět, a pak dáme třetí, a to je, dáme přístřešek pro branch mining, tak jo. Čili to je zase rekapitulace dnešního dílu, já si myslím, že ten dnešní díl zase malinko přinesl, takže mi zase malinko pomohlo na točení dnešního dílu, že jsme zase splnili další tři úkoly z úkolníčku a jeden jsme si nám připsali, čili minimálně na další díl tam máme úkol, takže série jen tak nekončí, nebojte se. Já bych tyhle ty série chtěl pokračovat minimálně do stovky. Minimálně do stovky bych nich chtěl pokračovat, aspoň těch 100 dílů bych chtěl zvládnout. I bych to možná chtěl dát i víc dílů. Měl se to přece jenom se to jmenuje nekonečná série. Těch víc dílů tam dát, no. No uvidím ještě, ale rozhodně tu stovku bych chtěl pokořit. Některý z Let's Play udělá stovku, většinou se dokončí tak maximálně u 50, 60 a pak hnedka další série. Ale to já nechci. To já nechci. Teď jenom mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 a to je vždycky 8. 8 stav, který jsem tady udělal. Myslím tím branch mining, přístřešek, tam je. Přístřešek pro výpalovnu a enchanting, domeček, netherward farmu, meat farmu, bambus farmu, most a rozhlednu, to jsou takový velký, to jsou ty stavby, kterých si tady fakt cením a který je to tady pomalečku utvářejí tady to moje údolí pěkný pod kopcema a tak tyhle ztratit tady ten svět, až to by se fakt zastřelit. Ale nebudu to vůbec myslet, nebo se to ještě stane. Tak jo, já to už pro dnešek ukončit, trošku malinko pesimistický konec, no. A to je jedno. No takže prostě já to pro dnešek už vážně ukončím, děkuju vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy ahoj.